už jsou na dranc, dranc, dranc. I tělní dutiny už ztratili glanc, glanc, glanc. U srdce divný zvuk, co je, to nemám šajn a je to vlastně fuk. Žijem fajn, fajn, fajn. Cirhóza, trombóza, dávivý kašel, tuberkulóza, jo, to je naše. Neuróza, skleróza, ohnutá záda, paradentóza, no to je paráda. Jsme slabí na těle, ale silní na duchu, žijem vesele. Nabízej. Taneček. Seno pomůže. Kolik byte? Sena pomůže. Jej, pro štěstí, já už mám hodně štěstí. Až příští rok. Kurta to vysí. Děkujeme za pohoštění. Přijďte zas. My k vám taky nechodíme. Doktor, já vás změřím teplotu. Teplotu. Pojďte sem, naměřil jsem 47. Jak už mám celý život. To je štěstí, dívejte se, to je modlová pro štěstí. Jenom štěstí vás bude čekat. Nic jinýho, jenom štěstí a zdraví. Tady to je napsaný. Vidíte? Dobrý. Vidíte takhle, kdyby náhodou to je, kdyby jsme se nějak tak trefili, tak je to... No vidíš, a když se to rychle hojilo, a když jsme se to tam představu. Ty budeš ale vonět, Karle.
Na stole tokaj od večera zbyl, mouchy slastně lokaj, co ubrus nevypil. Na stole tokaj, kdo ho vypije, milenci tokaj, oči čorny je. Na stole tokaj a pod stolem pár noh, čardáš není polka, no dělal co si moh. Na stole tokaj, ráno sklenky umyjem, tak dej si ještě loka, na mý oči čorny je. Džákere mro pirano, ono jim tu romnite trinčáve, mady liňár, mrošero, oda kami ben na neláči. A kana imár, na kamaftut, joj bo tut na negulo jílo, má vaker márov, má chochav, čadža tut man šoha na kame has. Aj da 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 da, aj da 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 da. Džákere mro pirano, ono jim tu romnite trinčáve, mady liňár, mrošero, oda kami ben na neláči. A kana imár, na kamaftut, joj bo tut na negulo jílo, má vaker márov, má chochav, čadža tut man šoha na kame has. Aj da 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 da, aj da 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 da, aj da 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 da, aj da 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 da. Měřte okamžitě teplotu, vypadá to na 80 až 90 stupňů a panu Kabátovi taky, je evidentně pod tlakem. No to je mládí, to je blízko tady té jaderné, no to nevadí, ale je to správný. No je to blízko jaderné fúze. 7. To je málo. To je málo, a já si myslím, Měl by se docházet tady až k ten 9, protože pane tady, doktore, on pije rád a pije dobře. zařízení, jak víte, bude muset být v každém vozidle. Toto? Ano. No, ano, v každém vozidle musí být, bude muset být detektor na alkohol. Tak pak mě to tady zrovna jednou ale je tady problém, že toto je velká varianta, musíte si koupit. To se vám nevejde do malého vozu. Ne, toto ne. Strečku, co si dáš? Já si dám. Tak si dáme. Dej si. Naser si, já ti to nebudu pořád přelévat. Ale vidíš, jak to vyšlo? Sakra. Jde mimo koridor nové silniční dálnice. 4 proudů, 2 proudy tam a 2 vedle. Ale je to plánovaná dálnice Vlkov-Mezíčko, nicméně stane se z ní krčma, výlevna, nálevna i poblivna. Tak se těšte, budete mít velké zisky. Vás se nová ekonomická krize netýká. A 47, to je jako za mládí, jo? Je to do postele. Babičku do postele sebou a je to v pořádku. Vám, jestli se za mnou Pane doktore, jak to vypadá s tím krvácením z nosu? Hej, Bože,